estar acá. Van a entrar. Yo no lo abro. Kapitelo, tedy hodně čáka. Tak všeobecně asi ryba. Jako by když na vodu se baví plave, tak třeba voda se nebo když se chytá, že jo? Je to nějaká ryba, takhle. Tak vidíš, že jo, chce dát hodinu nebo... Ale to bylo jako by hodina necáká, jo? To říkal jste ryba. Ryba se moce? Je! Hodně cáka. Ne, jakož mám doma psa a když se vykoupe nebo někde naučí a o... Když se nejde, že to bylo pes to. Ty máme dva psy, ty o čem mluvíte. Pes tam. Mm-hmm.